Sportovně charitativní akce Vyběhněme s násilím, kterou uspořádala 5. květnový den Univerzita Hradec Králové společně s poradnou pro oběti násilí Nomia, se zúčastnili desítky běžců. Do současné chvíle máme akreditovaných zhruba 75-80 závodníků, kteří se vlastně registrovali už několik týdnů před závodem a teďka už registrovali kolegyně další závodníky, takže zhruba kolem stovky závodníků. Tak jednak běhám pravidelně a jednak už jsem tenhle běh běžela loni, takže už běžím po druhý a těším se. Dvě trasy na 5 a 10 kilometrů dorazili zdolat běžci všech věkových kategorií. Běžecká akce měla charitativní rozměr. To vychází z naší práce, kde my pomáháme vlastně obětem domácího násilí, vůbec obětem násilí. Pomáháme taky vlastně i původcům násilí, takže provádíme psychoterapeutické intervence pro tady tu skupinu a zároveň máme dětské krizové centrum a pomáháme vlastně týraným, zneužívaným a zanedbávaným dětem v rodinách. Takže vlastně ta myšlenka vychází vlastně z naší práce, kdy nějak chceme pojmout myšlenku vlastně takového stanoviska proti násilí. Uvědomit vlastně veřejnost, že násilí existuje, že násilí tady je a že je potřeba s tím pracovat, násilí zastavit a vlastně nějakým způsobem pomáhat lidem, kteří jsou vystaveni násilí. Akce se uskutečnila již podruhé a organizátoři chtějí v této tradici pokračovat i v dalších letech.